Okay. Timer's ready. Contestants ready. 3, 2, 1, go! René proti Jardovi! Oboj silný chlapů! A taky souboj super ostrých seker! Připomínám, že tohle je poslední disciplína, poslední soutěžní disciplína, kterou společně sledujeme. No a chceme věřit, že jste dotlačili kluky k zajímavým časům. Od nás se dočkáme nějakého překvapení, jak se nám promítá ta startovní listina. Nádhera! René už má svůj pokus za sebou a teď pojďme podpořit Jardu. Jarda nás potřebuje a je to za ním.